Daniel Olomouc. A číslo 93, Daniel a Michaela, NS Dance, Trenčí. A číslo 97, Vojtěch a Katka, DK Ligé Brno. A číslo 182, Martin a Kadeřina, DSP Kamara Vyškov. A pár číslo 186, Michal a Natália, Unidance, Bratislava. Takže máme pěkný člena finále. Porodu. Taky kompletní, takže jdeme na váš první úvodní tanec, vals. You don't own me.
Děkujeme našim párům za jejich finále.
Ještě kousek potlesku, ať se